Takže čus, Trailaža, a já vás klasicky vítám u dalšího podcastu, Lejsobsnej podcastu samozřejmě, tentokrát s číslem 66. A do dnešního podcastu přijala pozvání Johana Baslerová. Ahoj. Ahoj. Ty seš známá především tím, že děláš instagramový profil Jsem v obraze, což má podtitul Aktuální debata všeho druhu, politika i pozitiv vibe, zůstaňte se mnou v obraze. Yes. Což by se dalo říct, že prostě děláš jako informativní, nebo jak bys to řekla? Jo, už jsem to párkrát říkala, ale takže už to mám trošku nacvičený, yes. No, takový Instagram s infografikama, kde vlastně shrnuju aktuální dění, ať už se to týká jako politiky, geopolitiky nebo různých jako LGBTQ plus zpráv, to u mě třeba jako lidi mohli docela dost vidět v poslední době, klima, potom, já nevím, a i ty positive vibes vlastně, že dělám čas od času pozitivní zprávy a shrnuju, co se stalo pozitivního za poslední dobu. A je to docela aktuální věc, neděláš to zase nějak extra dlouho, ne? Nebo ne, vůbec. Teď to bude rok vlastně, myslím, že v září, takže necelý rok to dělám a jsem tam jako hodil nějakou pauzu kvůli zkouškovýmu nebo něco, ale rok, no. A je tam skoro 50 tisíc followers, takže zase, že to rezonuje, nebo že to jako... Jo, rozhodně. Yes. No, což je prdel, protože já jsem měl v roce 2009 třeba, 2010, tak jsem se zajímal o rap hodně a to byla tehdy taková divná doba, kdy jakoby byly takový dva velký weby, rapový Bumbap a Webarák, a oni tak nějak jako přestali být aktivní a teď tady nebyl žádný jakoby web, kam se chodilo jako pro novinky a tak. No. Tak já jsem si říkal, že tehdy všichni byli na Facebooku, tak jsem si říkal, že s Double Jam, což je do dneška můj kámoš, že bychom měli dělat nějakou takovouhle věc, ale že nebudeme dělat web, protože to už je zbytečný v roce 29, yes. Takže to dáme na Facebook. Takže já jsem založil Facebook stránku, která se jmenovala V obraze. Aha. No, proto to říkám. Ježiš, tak to jsem vůbec nevěděla. No, tak to... Tak to mě bylo 8, že jo? No jasně. Takže jsem založil Facebook stránku, která se jmenovala V obraze a dávali jsme tam vždycky, když ještě nějaký klip novej nebo tak, tak se tam dal jenom ten link a ani se tam nic nepsalo. Ale hustý, to jo. A jsme tam měli přes 3000 lidí, což bylo tehdy dost. No to vyhře, jo. No, a pak jsme se na to vysrali. I Nobody jsem tam přispíval. Oh, nice. Yes, no. Tyjo, tak to je hustý. Takže to jsem se právě včera jsem mluvil s Double Jam a říkal jsem, že přijdeš a že děláš ten Instagram takhle. V obraze. A on, tyhle, tak to je pozdrav. Jakože si na to vzpomněl. Nás večeřila s jménem. Ne, tak to my už to 10 let to neděláme. No, jasně. Ale prodal, že tě napadne jako stejný, jakože je to samozřejmě jiný obsah, ale že ten název jako dává toho smysl. No. Já teda na začátek musím samozřejmě říct pozdravit všechny suby na herohero.co/ Ladislav Sinaj. Díky za podporu a Hero Hero je samozřejmě možnost, jak můžete tady ten podcast podpořit za prvé a taky tam je celý podcast, všechny podcasty bez reklam, včetně bonusu a můžete se ptát nás jako hostů, který příště přijdou na dotazy, který právě rozbíráme v tom bonusu a díky za podporu, protože jinak by to nemohlo fungovat a samozřejmě zdravím na YouTube, dejte odběr a na Spotify taky. Děkuji moc, to je všechno, to prostě potřebuji říct. Takže to máme z krku. A jak se s tomu teda dostala? Tobě je 20, jsi v Praze? Jsem v Praze na celý rok. Chvilku, přesně. No, takže vlastně jako chvilku, protože polovinu, no víc než polovinu z toho jako byl pomalu jako lockdown, takže jako v Praze jsem se ještě zase tak neužila, ale dostala jsem se k tomu vlastně jako to aktuální dění, politika, všechno tady okolo toho mě jako baví už nějakou dobu, jako snažím se to nějak jako jakž tak sledovat, když někde to je teda jako pěkně unavující, ještě tady u nás v Česku, ale no, přišlo mi, že lidi okolo mě buď to jako nesledujou, anebo se o tom se mnou nechtějí bavit. Tak jsem se jako rozhodla o tom mluvit online. Nejdřív jsem zkoušela podcast, jo, když byl jako takovej ten, když se s těma podcastem roztrhnul pytel a všichni dělali podcast. Takže... Zahříva 2019. No, je to možný, že tehdy nějak jako, možná dokonce fakt září 2019. No, to bylo září. No, dobrý. Tak přesně v té době, tak jsem jako taky zkoušela podcast, jmenoval se... No nebo to vlastně možná nebudu říkat, aby to jako okay. lidi nás neskoušeli hledat zpětně. Ale... To by to najdou stejně. No jo, ono, když budou chtít, ale nemusíte to hledat, nebylo to nějak extra záživný. Ale o aktuálním dění, což jako podcast o aktuálním dění, mě to trvalo docela jako dlouho sestříhat, takže než to jako vyšlo, tak už to aktuální úplně zase tak jako nebylo.
Ale to jsou taky těžký témata, ne? Docela, no právě, jako ono nějakou jako, třeba půl hoďku jako mluvit s nějakýma ověřenýma datama a fakt jako se dávat bacha, jako co člověk říká, tak to jako není úplně nejjednodušší. Tam byl trošičku jako větší research před každým jako dílem. A pak mě jako čekala i maturita a potom jako dokonce i začala jako tady tahle ta situace krásná, takže jako už se to jako nedalo dělat. A hlavně mi taky nevyhovovalo, že tam není jako přímo ten kontakt s těma lidma, takže jsem potom jako po maturitě tak trošičku jako hledala zase, do čeho bych píchla a všimla jsem si, že v zahraničí jsou takovýhle jako infografický Instagramy, profily. Jaký třeba? Hele, třeba, co jsem jako sledovala už předtím, třeba Shit You Should Care About, to jsou holky z Nového Zélandu dokonce, tak jako úplně random lokalita, ale z Nového Zélandu, tak taky jako sdílají prostě aktuální dění, nebo potom Impact, myslím, že se jmenuje to Instagram, nebo tyjo teďkon, třeba Earthrise, tak ty jsou hodně jako takový na klima, ale ty teda mají jako taky krásný Instagram. A to jsou vyloženě jenom jako informační, nebo jsou i jako, že tam cancelujou? Cancelujou. No, já znám třeba Diet Prada, ale to je asi jo, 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 ne, tak to je, ty jsou taky skvělý, jo, ale jo. Ne, tyhle to jsou spíš jako informační a takový, třeba na tom Shit You Should Care About, je to taky takový jako pozitivněji naladěný, ale no tak vlastně se mi jako líbil hrozně tady tenhle ten koncept a vždycky jsem jako tak nějak jako si užívala tak jako dělat nějaký aesthetic Instagram storyčka, takže jsem k tomu Instagramu jako měla už docela blízko a založila jsem teda tady ten Instagram někde, myslím, že srpen, září 2020 a no a makala jsem na tom a někdy v únoru, lednu únoru tady toho roku to jako začalo růst. No. A to, co byl ten zlom? Jako? To byl nějaký jeden post nebo? Ne, to bylo takový jako odpich mě na sdílkovi. Se mu líbilo jako asi, co dělám, jakým to jde směrem, tak jednoho dne nějak jako sdíl profily takovýhle, který se jako zabývá nějakou edukací, má nějak jako, nějakou předanou hodnotu a vlastně nazdílel i tohleto moje sem v obraze, který mělo tehdy, myslím, že třeba 1500 sledujících. A normálně to jako během 24 hodin a kousek, co to jako mělo na story, jako vyšplhalo na 10. Fakt, takže jsem měla no, swipe up prostě jako během dvou dnů, takže jsem si říkala, jako úplně jako neskutečný, jsem skákala doma asi jako 10 metrů do vzduchu, protože vlastně vlastně já jsem si jako říkala, že třeba 10 tisíc, že by to mohl být jako goal třeba jako na rok dopředu, jo, že třeba, no, jako, třeba jako do konce 2021, kdybych měla nějakých 10, tak jako budu úplně nejnadšenější, ale pak jsem si říkala, že vlastně jako kdyby ne, tak to je úplně jedno, že jako nebudu vůbec řešit, že to budu dělat prostě, když mě to bude bavit a budu jako ráda za cokoliv, když to bude mít dobrý hlasy. Jasně. A ty jsi teda i předtím měla tady ty, jako že se zajímala o politiku a to aktuální dění, což moc mladých lidí teda jako nemá, mi přijde. No asi jak do, no, nebo jako já taky už jsem teď v té jako sociální bublině těch lidí, co se jako zajímají, takže jako mi přijde, že některý lidi jako jo, ale zároveň furt jako cítím, že spousta lidí si k tomu jako nechce najít ani cestu, nebo nehledá cestu, takže jako proto i se to snažím trošku jako zprostředkovat na tom Instagramu a trochu jim to jako předkousávat ty informace. No, nebo často. Je to nezajímá, že to mají spojení jako se školou, nebo víš, s nějakou jako otravnou jako povinnou činností, která je prostě jako nezajímá. Já třeba, když jsem dělal ty trička 89, tak to jsem legit udělal na popud toho, že jsem zjistil, že prostě spoustu mladých lidí vůbec neví, co se stalo v listopadu 89. Říkal, ty vole, no, tak jako to je fakt prostě, no, když to takhle člověk zjistí. Že to jsem fakt nevěřil, že se to jako reálně může, že by to někdo jako reálně nevěděl. A viděl jsem nějaký ty ankety jako v televizi, ne vždycky. Jo, jak se tam ptají, no, že jo, na ulici. A že nevěděli, jak jsem říkal, jo, ale tak to je. A pak když fakt před tebou stojí člověk, který ti jako legit říká, že neví. Dohaj. Tak jako si říkáš, ty krávo, tak to je docela bizárek, no, to je blbý, no. No a k tomu se to směla nějak v rodině, nebo prostě sama jako v teenage letech jsi jako pušila otázky Václavu Moravce? No, ne, to úplně ne, ale i když jakože běžu. A to já třeba jo. Jo? No, já jsem u toho usínal, jako třeba od 16, od 15 jsem usínal u událostí, komentářů a otázek Václavu Moravce. Jo, no, jakože otázky Václava Moravce vlastně v neděli, že jo, dávají, tak to taky u nás běží, jako skoro každou neděli doma. A rodiče vždycky jako byli jako 100% aktivní, nebo jako zajímali se taky o politiku, aktuální dění. A určitě jako hlavně mamka asi mě k tomu, jakože tomuhle jako přivedla trochu, nebo inspirovala mě, protože
protože vlastně vždycky to jako považovala za nějakou jako samozřejmost, že se člověk jako fakt zajímá, že mu jako není jedno, co se tady děje, a potom s tou situací nebo s tou vládou třeba, jakou máme teďkon, tak tam samozřejmě i u nás jako v rodině jako narůstala nějaká nespokojenost, tak to třeba jako jsme se o tom bavili a... Jste se o tom doma bavili? No tak samozřejmě. Tak si vůbec nedokážu představit. Jo, tak jako nadávali jsme společně třeba takhle a no a asi jakože já nevím, no jako někdy před těma demonstracema, co začaly jako od milion chvilek tehdy, tak jako někdy okolo toho jsem se začala jako zajímat asi jako víc, nebo no, tak ono rozkladá. Ale to si myslím, že není úplně normální, jako, nebo jakože, to zní divně, ale jakože, nevím, já se třeba s mojí mamou jako bavím o tom, že prostě jde někam, že musí koupit krmení pro psy a taky věci, jakože neřešíme jako vůbec, nebo obecně jako moje rodiče, a jako nevím, jestli rodiče mých kámošů jako řešejí takovýhle věci, víš? No, asi takhle... To je spíš výjimečný, mi přijde. Jo, jako. asi máš pravdu, no. Jako ale už je, jako je to fajn, jako to se mi jo, je to, je to hustý, ale že já takovouhle zkušenost vůbec jako nemám, že bychom si doma sedli a začali jsme řešit jako... Většinou, když jako se vidím s rodičema, tak řešíme nějaký jako naše jenom. Jo, jasně. Asi. Problémy nebo zážitky. Nebo no to my tak, nebo jako taky řešíme, kdo nakrmí psa, jasně, kdo koupí jídlo pro psa, ale to, ale prokládáme to tady nějakou politikou. No a vody to s tebou začali řešit třeba? Ježiš, to já nevím, tyjo, ale určitě jako, že jsme začali ty demonstrace, no, když byly tehdy demisy a... Jakože to bylo náhoda, že ty jsi udělala jako vlastní, že ti to přirozeně začalo zajímat jo. A pak si přišla za mámou a řekla si, hele, tady to, a vlastně jsi zjistila, že tvůj mámu to taky zajímá, nebo... Ne, já jsem tak jako věděla, jo, že mamku to jako zajímalo jako vždycky. Jo. To třeba vlastně... Tyjo, to jsem jako, že ještě nikdy jako nějak pomalu neříkala, ale taková jako, že... jako politická věc, co si pamatuju, jako z mala, tak to si pamatuju. Vlastně jako já jsem nezažila, nebo jako zažila jsem samozřejmě prezidenta Václava Havla, ale nezažila jsem, jakoby, že bych se tak úplně extra uvědomila prezidenta, na kterého bych mohla být pyšná, že jo. Takže já si pamatuju, když teda jako zemřel Václav Havel, takže jsme doma stáli s mamkou u televize a u toho pohřbu, když ho oni dávali okolo Vánoc, myslím to, že bylo 18. 12. že jo. Ale tak někdy potom, když byl ten státní pohřeb, tak to vysílali, že jo, v televizi a pamatuju si, že jsme nějak byli doma a stáli jsme normálně jako u televize, prostě mamka jako brečela. No tak to bylo takové jako první, takové jako politicky naladěné. No samozřejmě, jako já jsem... No. Byly všechny zvony a byly i slyšet ty výstřely. No, si pamatuju, když umřel, tak já jsem dělal v hotelu portýra. A pamatuju, že jsem tam přijel taxikář. Ty ve umřel, Havel. Říkám, ty víču, umřel. Taky jsem z toho jako byl takový jako všelijaký, no. A tehdy mi byl asi 20. 2011, jo? No, tak mi bylo 20. No, to mě bude 10, takže jako v té době jsem to samozřejmě jako tolik nevnímala, ale jako už jako věděla jsem, že jo. No, pamatuju si. Jako já jsem za Havlem třeba podal ruku jako dítě na stonožce. Oh, stonožka byla nějaká akce tady v Praze v Lucerně pro děti. Ani nevím, co to bylo, ale vím, že jsme tam chodili se školou. Pamatuju si dva zážitky z toho. Jeden bylo... Nebo možná to bylo něco s Dismaňákem, ty vole. Ale myslím, ne, myslím, že to bylo se stonožkou, že tam šel Havel a podal si se všem dětma ruku. A pak ještě tam vystupovali Lunatic a pamatuju si, že jsme šli s klukama ze třídy jako dopředu. A jako tak jsme ukázali. Protože Lunatic byl jako, že ne, víš co, to už nebylo cool, jako, protože nám bylo 8. Takže to už prostě jsme byli moc cool a Lunatic. Yes. No, a zavolal jsem se podal ruku. Ty hosty. Havel byl jako... Ale taky jsou taky jako, že nebyl úplně jako, že to není černobílý, že? Ne, samozřejmě, tak jako, že nic není černobílý, ale tak určitě to byl prezident, na kterýho mohl být pyšný, no, dřív. A to, že teda, teď seš teda nespokojená hodně. Teď jsem hodně nespokojená, no, ale tak to je spousta lidí. A zase jako, že nechci být jenom nespokojená, takže to prokládám pozitivníma zprávama, takových jako, dělám věci okolo. A kde čerpáš ty informace, když takhle? No, hele, jako většinou, když jdu dělat nějaký post, tak to je o něčem třeba, co už jako mi bliklo párkrát na telefonu, nějaká zpráva, že někde se jako něco děje, tak to chvíli sleduju a potom jako o tom něco se píšu a většinou jako čerpám jako z podobných zdrojů, jako nějakých jako prostě ověřených stránek, co už jako mám a snažím se to jako prokládat, jak jako nějaký anglický, americký jako stránky, tak i ty český. Jako kdybych měla jmenovat, jo, tak samozřejmě jako veřejnoprávní média, prostě český, tak to je furt jako, že nějak jako číslo jedna, co by mělo být. Pak mám hodně ráda Deník N, Seznam zprávy, i Hospodárky mám ráda.
Potom z těch anglických třeba Guardian, New York Times, Vox mám hodně ráda, ty dělají super. To mám taky ráda. Jo, že dělají dělaj krásný videa na YouTube a vlastně mají jakože psanou verzi nebo články dělají. I třeba jako pop culture a jako různý takovýhle témata, tak to mě taky moc baví. To jsou skvělý, no. Jo, to Vox se mi, to se mi extrémně líbí. A ten nejlepší týpek, co tam byl, tak ten Johnny Harris? Ten si založil vlastní kanál. Ježiš, toho miluju, toho to úplně žeru. Jo, to úplně žeru, ty Borders, že jo, dělá no. To série, to on úplně... On si skenuje ty mapy prostě. Jo, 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 teď jede na Kypr, normálně tam dělat několika dílnou série, tak to úplně taky žeru. Ten dělá skvělý videa. No a to je fakt taková jako, že... takovej největší ten, ne, v tomhle jako odvětví, jako nezávislých... Jak by se jako to... influencer. No, ale že dělá jakoby zpravodajství, ne? Častečně, jakože si vždycky veme nějaký téma a jakože random, že proč jsou rozbitý furt stroje na zmrzlinu v McDonald's. Jo, já úplně teď vždycky, když jsem v Mekáči, tak to fotím přítelovi, že to je zase ten sas prostě. Ale to je v Americe. Ne. To pozor, je to i v českých Mekáčích, normálně jsme to objevili, že jsou i tady v Česku, ale netuším, kdo to odpravuje, protože nám to pro kontext, tak to on vlastně dělal video úplně debunked ice cream prostě stroje na zmrzlinu z Mekáče, že to je úplně jako monopol pro ně, protože oni mají snad jenom jako nějakou jednu firmu, která je smí opravovat. No, a vždycky jako jsou, vždycky v Americe jsou jakože různý memes, že je rozbitý stroj na zmrzlinu. Takže ona je rozbitý, protože vždycky musí volat nějakýho jednoho týpka, prostě, kterým to tam přijde opravit. A on to jako řešil, jako co to je sakra jako za, prostě za systém. A zjistili jsme teda, že mají tyhle ty stroje i v Česku, ale netuším, jako jaký týpek jim to opravuje tady. A nezažila jsem popravdě asi v Mekáči, že by bylo rozbité, že by byl rozbitý stroj na zmrzlinu. No tady v Čechách taky jsem. No, ale je pravda, že já se tam nedávám moc zmrzlinu, jako... Já jsem vždycky dávala jako malá, teď jsem tam jako sválně koukala, potom co jsem viděla to video a jsou to tyhle ty stejný. Tak tam určitě někdo, kdo dělá v Mekáči, tohle poslouchá, může napsat do komentářů, jestli se to děje i tady. Jo. Ale třeba se mi od něj líbilo video Why is Russia so big, nebo něco takového. Mm-hmm. Jo. A to se mi hodně líbilo, jak tam, jako, že vlastně to je i v Čechách, jako tady to, tady ten jako stereotyp, že řekneš, že to je Rusák. Jo. Představíš si jako nějakýho člověka. Vím, co myslíš. A on tam rozebral, že v Rusku jsou muslimové, Asiati. Jo, přesně. Prostě... Azijský rys úplně, že by člověk jako Čech viděl takového člověka, co jako vlastně, že jako na území Ruska, ale vůbec by jako neřekl, že to je Rus. No. Nebo ten Rusák, jak říkáme, že špatně. I muslimové jsou v Rusku, že jo. Jo. Takže to hezky jako rozebere a právě má dobrý i ty, ty vizuály, jakože si vizuálně hodně pomáhá. Jako krásně úplně. Je to super. No, yes. No ty taky vizuálně si pomáháš, děláš grafiku, jo. Děláš si to ty, ne? Dělám si to sama, jo, to celý, jakože, takže vlastně jako vytvořit text a potom ještě grafiku. Hmm. Ale mě hrozně jako baví ta grafická stránka, to je vlastně i, já než jsem jakoby ten Instagram začala, tak jsem si říkala, že bych tohle to chtěla dělat, jako nějaká zpráva sociálních sítí, tady ta jako grafická stránka věci, že bych ji jako chtěla dělat jako práci nebo jako nějakou věc jako při výdělek, při studiu. Ale ty nemáš grafikový studium. Ty určitě jsi chodila na gymnázium, že jo? Jo, chodila jsem na Gimpl. No, chodila jsem na Gimpl, ale ta grafika, já nevím, jo, to já jsem si udělala nějaký jako pár kurzů na Skillshare, prostě. Fakt? No, v Illustratoru a pak jako, že hodně to jako flákám prostě v Canvě, protože to je jako rychlejší, ale jako s ilustrátorem taky pracuju. No a vlastně jsem to nejdřív chtěla dělat jako pro někoho jinýho, takže jsem jako se to učila s tím, že jako se jako hodím na trh a jako chcete někdo spravovat sítě, ale nakonec jako mi vybuchnul můj Instagram, protože jsem se začala zajímat jako o to, jako jak funguje ten algoritmus třeba trošičku a trošičku jako jsem, trošičku hodně, jsem jako fungovala tak, aby i ty moje posty byly třeba jakože reshareable, aby jakože se to dobře jako šířilo. A třeba tu grafiku jako taky dělám jako hezkou, aby prostě se na to dobře koukalo, dobře se to četlo. Jakože řešíš jako nějaký pravidlo tří barev a tady ty srandy? Ne, to ne. To je jakože spíš od velké, jako co se líbí mně, aby to vypadalo pěkně. Jo. No a jak jsi jako studoval ten algoritmus, to mi vysvětlíš. Jako algoritmus, ne tak jako, že jsem, ježiš, to jako nebylo nějak jako do hloubky, ale že jsem řešila, že to musí vypadat prostě pěkně, aby se to třeba rešerovalo, že to musí mít nějakou jako message, prostě nějaký deeper meaning, jasně. Že prostě jako je fajn vlastně, když nejenom, že to jako lajkují lidi, ale že se to ukládají, že se to jako posílají mezi sebou.
Což ale není tady v Česku vidět, kdo se to pošle, protože kvůli GDPR podle mě nebo nějaký to zabanovaný. Ale dřív to bylo. Jo, dřív to bylo právě, no, ale vím, že jako to tam tak jako hraje nějakou ty roli. Ty šery nejsou vidět. No, ale teď je zase ten algoritmus nějaký jiný, to jsem neměla čas vůbec ještě se do toho. No, ale minimálně jednu věc, co vím o algoritmu, co mám jako potvrzenou a vyzkoušenou, je to, že pokud je v tom postu text jakoby v tom, tak to má menší čísla, než když je to jenom fotka. Je to, no, to je dost možný. To je dost možný, že jako... Nebo, jako nevím, no, jako čo, jako mě by to asi úplně nefungovalo. Zase na druhou stranu, ale když dáš dlouhý text do popisku, tak to nikdo nebude číst. Hmm. Takže jako... Ale vím, že jsem to jako... To mám prostě potvrzení. To mám vyzkoušený, že když je prostě v tom obrázku jakoby text nějaký napsaný, tak to má automaticky menší... Nevím proč. Ale tak už je to dlouho, protože já jsem když si dělal nějaký soutěže o nějaký trička, mikiny, takový srandy, tak tam jsem tam dal třeba to a měl to hrozně v hodně menší čísla. Je to možná. Než když jsem to napsal do popisku. A akorát to mám založený na tom. No právě, no, tak to jsem si to právě... Takže smula na to jsem se tě chtěl zeptat, jestli jako... A je to možný, no. Ale tak to by to funguje dobře, ne? Jako jo, nebo se... Jakože že mám skoro jako 50 tisíc, ale samozřejmě tam nemám jako na každém postu 50 tisíc lajků, to vůbec, jo, to prostě jako takhle nefunguje. Ale jako jsem tam je nějaký virální post, třeba to, že nemám ráda Zemana, tak to bylo hodně virální. To nemyslím nejvíc, ten má snad přes 30 jako tisíc lajků, což už jako strašně moc mi přijde. Mm. No ale to je takový, to stydím se za prezidenta. Jo, přesně. Jasně. No to, no, tak to možná viděl jako, hodně. Jo, tak to má jako jasnou message. No jasně, no. No jo, to vědělo hodně lidí, no. A podcast teda si přestala dělat, ale já jsem koukal na webu, že to tam máš napsaný, že ho zase chceš dělat. Hele, možná jo, bavili jsme se o tom s kamarádkou, která dělá podcast nedávno, Terka z Instagramu nedávno podcast, nebo Tespov. No a tak to jsme se bavili, že bychom chtěli začít něco spolu, ale my jsme se teď na prázdninách jako furt míjeli. Takže jako uvidíme teď jako až od září, co se jako uvidíme. A možná něco vymyslíme, no? Nebo jako chtěli bychom, uvidíme, jak to půjde. No a jsou nějaký takovýhle i další mladí lidi, jako který znáš, který dělají, jako není stejný, že by třeba taky dělali Instagram, ale právě třeba, že dělají podcast, nebo i na Twitteru hodně, že se něco takového může dělat, nebo i na TikToku. TikToku, yes. No, pravda, jo, jakože mně přijde, že ta moje generace jako má spousta šikovných lidí, i když ne tolik jich je třeba ještě vidět, nevím, ale třeba tady ta Teres mi přijde strašně šikovná tady jako v září na žurnalistiku, a ty si myslím, že jako hodně uslyšíme, protože já si třeba říkám, že prostě neumím moc dobře jako psát, jdou mi jako nějaký kratší posty na Instagram, ale jako něco jako extra úderného, dalšího textového, třeba jako zas tak jako jednoduše nesesmolem. Ale myslím si, že na tohle jako ona třeba je talentovaná, pak třeba koho jako u mě mohli vidět lidi hodně, je Krištof Stupka, to je taky jako mladý klučina, prostě, který zase se věnuje těm LGBTQ+ zprávům, tak to mi přijde taky skvělý. No i na Twitteru, i prostě na profil další na Instagramu, který teď jakože hodně vidět, respektuju, to mi přijde taky jako fajn. No a to jsou nějaký jako už jak se to řekne, že jsou zaměřeni na nějaký jo, no, jako víc konkrétní, no. No, jako tak ten Krištof, ten má to LGBTQ+, třeba ty respektuju, to je spíš takový jako social issues, jako, že bořej mýty o různých tak jako věcech, o kterých se třeba jako za stolik jako nemluví, ale to já si to nechávám takový jako volnější, no, že se chytím toho, co zrovna jako mi přijde důležitý. No a je pravda, že třeba Anička Šulcová nebo právě Kovy, že ty se snaží dělat taky takovýhle jako jo. Řekněme... Jako osvětu. No, nepřijde ti to? Jakože minimálně na TikToku, co vidím, co tam dává Anička Šulcová, tak občas mi přijde jako, že jsem ve škole opravdu. Že... Ona má jakože podle mě mladší ten audience, jo. Myslím, takže jim to tam jako dává ještě víc trochu polopaticky, nebo co jsem tak jako veselá. Ale že ona má taky jakože... Jo, tohle jak funguje senát? No, tady je tohle a tohle a tohle. Jo, jako já nevím. Taková občanská výchova. Jo, přesně, jako. No, jakože, ale to nevím, no, jakože se tím jako někoho zajímá, protože to už je takový hodně jako školní, mi přijde. Jako nevím, no, jakože je fajn, že to vysvětluje těm lidem, třeba který jako netušejí, nebo jako neposlechnou si to na té jako občance, nebo v společenkách, nevím. Prostě na tom předmětu ve škole a je fajn, jako, že třeba si to poslechnou na Instagramu, že pak budou vědět.
ale nebo na TikToku, jo. Mm. Ale nevím, no. Jako, ale určitě to taky vnímám, že jako spousta lidí jde tady tímhle tím směrem, že jako chtějí, aby ten jejich jako content měl nějakou hodnotu přidanou. Což je jako dobře, ale jako zase kdo to pak jako záleží na tom, kdo to umí, kdo ne. Jako COVID, třeba jako o tom Bělorusku, to jsou skvělý věda, mi přijde. Jo, no. A mě tak, to, ono je to hrozně těžký, jako, protože to buď si musíš udělat brutální přípravu, jako, abys to měl totálně neprůstřelný. Jo. Jo. Což třeba já absolutně nejsem schopen, protože já mám veškerý svůj jako obsah založený na zábavě, mi přijde. Hmm. A ta zábava jako není připravená, takže jako očekávám, že se něco vtipného stane. A prostě, jo. Takže já vlastně si tady to moc jako nemůžu představit. No a dovolit, jako vlastně, jo, že, protože já jako tady plácám nějaký věci a snažím se občas říct něco vtipného, takže tam může být strašně moc věcí, které jako řekneš nějakou pičovinu, jo. Ne, jo, já chápu. Neustále. Ne, chápu, co myslíš. Jo. No, jakože research za takovýmhle videem třeba o Bělorusku, jako to musí být jako něco, no. To já bych to měl úplně, jak bych si říkal, tady mě někdo hrozně nachytá a já budu za totálně no, okrétem. To já taky jako u těch jako dalších postů, jo, nebo třeba izraelsko-palestinský konflikt, jo, nebo teď zase jako někdo může říct, izraelsko-palestinský konflikt, no, ne, to není jenom jako Palestina, to je Hamas, že jo, ale jo, prostě taky tohle to je jako napadnutelný, takže tohle to jsou třeba jako témata, kde ten research jako je potřeba hodně velký. A to třeba jsem měla, to vím, že jsem měla zrovna zkouškový, to bylo hrozný, když byl tady tenhle ten jako konflikt, nebo prostě no, tak. No. Takže to je jako tak těžký. Tak to on je dlouhotrvající konflikt, který se neustále jako obnovuje. No samozřejmě, jo, ale ale byla to nějaká 11 denní nějaká válka, myslím, no, že 11. Teď jsem si myslela, no prostě jako, že byl zrovna prostě. Já jsem si na to zrovna včera vzpomněl, protože jsem byl v Bulerbinu, to je na Vinohradech, takový jako podnik, což by se dal říct, že je takový hodně jako liberál pro jako. A mě tam dali prostě, jsem si objednal limonádu a oni tam dávají vlaječky, ne? Do té třešně. A oni tam asi dávají různý vlaječky. A mě také přinesli s izraelskou. Ne? A já opět říkám, ty vole, taky divný. A pak jsem si vlastně uvědomil, že oni dávají random ty... Jo, jasně, jasně. Že ti tam můžou dávat majku třeba nebo něco. Ale jsem si říkal, že je to vtipně, jak jsem si to vyfotil, dal jsem si to na Twitter, napsal jsem šalom. Protože já třeba jakoby podporu Izrael. Ale jako já to mám jakoby v nějakým svém kořenu materi. Ale obecně hodně se v Čechách podporuje Izrael. Jo, teď i jako na Hradě že to byla tak, vlaka, no, jasně, že jsem jako koukala. Že je to tak vnímaný, ale viděl jsem na Twitteru, jako že... Bylo Free Palestine. No. Jo, a hodně mých oblíbených rapperů jako jede Free Palestine. Ono, jako to byla vlna velká, kterou podle mě jakože spousta lidí jakože se jí třeba britský chytlo a ani jako nevěděli, jo. Ale ono, to já vůbec jakože nevím, nebo hele jo, jako tady to je vůbec jako téma, do kterého bych jako nerada takovým zabršovala, no, ale je to zajímavý, všiml, jo, že, jo, 100%. Že to asi nebude tak jako, ne, vůbec protože to není dřív jsem myslel prostě, že je to jasný, protože Izrael, no, Izrael tam je a oni na něj pustí rakety a Izrael má tu obranu, že jo, takže jo, oni ty rakety jim sestřelej, no, a oni jako, a že ten Hamas cílí na jako civilní jako cíle, že chce zabít Izraelce a oni vlastně jsou vinní tím, že mají moc dokonalou obranu, takže nemají skoro žádný oběti a Izraelci vždycky, když tam pošlou raketu, tak zabijou hodně lidí, protože oni to obranu nemají. Takže jsem se jako, takhle jsem to tak nějak jasně jako vnímal, chápu, že to je. A pak vím, že Domo jako z Dýmančev dával hodně velký, jako nějaký, ty vole, jak se, já mi úplně padají slova, nějaký vlákno, vlákno, že tam i dával různý knížky o tom, že to není, že i nějaký Izraelci jako vyloženě psali, že nějaký knížky o tom, že jako, že Izrael má jako dlouhodobou politiku na to. Jo, ono tam mají tak jako spousta problémů v Izraeli, ale to, ale tohle třeba, a tady jako zase je napadnutelný, že mi někdo řekne, že New York Times je proti Izraeli, jo, což možná je pravda, nevím, ale od New York Times je podcast, jmenuje se to The Daily, a tam měli úplně skvělý rozhovory s lidma z Palestiny. A to teda jako mi úplně trhalo srdce, tam byl prostě s mladou, taky myslím 20letou snad holkou, prostě jako jak to, jaký to má jako dopad na jejich život, že jo, no, to, že oni tam takhle jako válčejí a prostě no to jako šílené. No ale přesně to je to téma, o kterém, protože já jsem samozřejmě nečetl o tom žádnou knížku, no, že jasně, jo, no. A vlastně tak teď, když jo, to tak budeme rozebírat, tak jako budu jakoby na blbce, no. Ne, to je jako fakt tohle těžké. A to je téma, takových je hodně, že jo? Jo, no, jasně. A vždycky se najde někdo, kdo, no, nem, to je, ne. Já taky jako na tohle nemám absolutně jako nastudováno nějaké jako extra materiály, ale je to složitý, no, tohle to třeba. Takže právě takovýhle jako témata zpracovat, jako, to je pain, no.
Takže, no, ale jako baví mě to, takže. Yes. A sledování zpráv generace Z, kde ty sleduješ zprávy, nebo kde ty máš pocit, že, nebo sledují ve zprávy? Já na tuhle otázku přímo, přesně na tuhle otázku se mě ptali v Insideru. Mm-hmm, jo, vlastně to zbyl. No, hele, já nevím, jak já jsem říkala, že jsem jako v sociální bublině, ve které jako lidi si myslím, že sledují zprávy, ale... A v ní jak... seš jako mní seš jakoby na internetu, nebo tím, že se přestěhovala do Prahy, nebo i v té Boleslavi jsi to měla tak? Na internetu a spíš jako lidi, se kterými se jako bavím asi, I guess. Nebo já nevím, no, i na tom jako Gimplu nás třeba jako trošičku jako, že dávali to tímhle tím směrem, jako, že buďte trošičku jako aktivnější, zajímejte se, ale zase jako, že někdo se jako toho držel, někdo jako někomu to bylo, že jedno. No, no ale mně přijde, že tyhle ty jako média, co jsou teďkon, tak nedokážou jako zase tolik jako zaujmout tady tuhletu generaci a mladší, že prostě když člověk jako potom tráví většinu svého volného času nebo část volného času na sítích, na Instagramu, na TikToku, tak potom jako se sledujou rádi tyhle ty jako informační profily, jo, nebo prostě na TikToku cokoliv, kde všim jako někdo něco vysvětlí takhle, tak si myslím, že to je fajn content, který tahle ta moje generace jako má ráda. A přijde mi, že to spíš sleduje jako tam, no, nebo jako... Jo, ono je pravda, že jako... velký média jsou na sociálních sítích úplně marný, jako, že mi přijde, že ještě na Twitteru jakž takž, třeba ČT24 hodně, nebo možná i ten, no, nechci říkat žádný jména, ale spíš mi přijde, že třeba na Twitteru konkrétně fungují jakž takž jako přímo ty profily těch novinářů. Jo. Ale jako na Instagramu mi přijde, že vůbec nic. No, jako profil Dominika Ferio, k tomu se dostaneme, samozřejmě to bylo tak jako, to byl takový náznak, ale... Náznak, no. Ale jinak, jako třeba na, třeba, jako bez prdele, TikTok z médií nejlíp dělá TNCZ. Jo, to je to pro, no. Jako já vím, to je smutný, no. Ale ne, to mi, ani mi nepřijde, že to informační content spíš také jako napůl bizární. Jo, jo, bizární, jo. Jako, že tam dávají z těch televizních novin takový ty jako... Srandy. Takový ty jako, že zastavili cyklistu opilýho a tak, víš, takovýhle, jakože. Jo, no, máš pravdu, no. Jakože prostě tady ta generace jako už konzumuje ty zprávy jinak a já teda jsem součástí takových jako projektu, který se chystá, který bude od října, konce října přibližně aktuální a bude to zaměřený právě na tuhletu moji generaci, na nějaký na nějakou jako tvorbu zpráv, aktualit, nevím, prostě takového jako dobrýho obsahu, myslím, že pro tohleto generaci, takže, protože tohle to tady chybí, no. Hmm. Jako tyhle ty právě přesně jako... Ty... On se o to snažil třeba Refresher jednu dobu hodně, který začal původně jako hlavně na kulturních spíš věcech hodně o repu a o oblečení a tak. A poslední dobou, nebo posledních pár let mi přijde, že i se snaží jako obecně informovat a že to prostě moc, že to moc jako nefunguje, no. No, jakože taky... podle toho, co vím já, tak má snad jako tu cílovku, nebo oni by možná jako rádi cílili tady na tyhle ty mladší lidi, ale snad třeba okolo jako 30. Fakt, no, jakože na 30. Aha, aha. Že jako tam, nebo nevím, já nechci kecat, ale to, ale že furt tuhletu cílovku oni nezabírají. Hmm. No protože třeba já mám zkušenost, že já jsem žil starší člověk samozřejmě a já mám ještě zkušenost toho, že jsem třeba neměl internet. Takže já jsem třeba konzumoval všechno, se díval na televizi, že jo? Všichni se dívali na televizi, jak Magoři, prostě celý den se díval na televizi, takže tam si jako... Tam to bylo jasný, že to vidíš, protože se na tu televizi díval. A pak si pamatuju začátky internetu, já jsem měl internet třeba 2002, něco takového, poprvé doma, tak se normálně chodilo prostě na iDnes a na Seznam, protože vlastně těch českých webů bylo tak málo, že na ten Seznam si za ten den šel vlastně. No, nebo na ten iDnes. Jako jo. Vlastně Seznam tehdy nebyly Seznam zprávy, že jo, ale byly tam nějaký jako... Jo, já vím, co myslíš, no to jsem taky měla jako e-mail prostě od Seznamu, no, že? Takže tam byl prostě ten malinký přehled. No jasně, takže na nějaký to iDnes a tak si vlastně šel a šel tam vlastně každej, protože prostě to tak jako bylo. Ale teď už jako není důvod tam chodit, že jo, protože prostě na internetu je spoustu a speciálně samozřejmě social media, takže... Jo, ono jakože to důležitý, nebo jako ty největší zprávy... To úplně obejde vlastně. Jo, proniknou do těch sociálních sítí, takže se to jako člověk dozví, jako i o tamtať, no.
a proniknou tam nebo pronikali tam zejména. Ono je prděl, že by se dalo trošku říct, že i třeba TMBK, jako částečně, jakože no. některý třeba kauzy nebo něco, co se děje, tak a toho ani nesleduju, ale no. že mi to třeba vyskočí, že třeba zjistím, že něco Zeman nebo něco někdo, protože ona to udělá nějakou koláž, ale hodně, pravda, no. ale hodně samozřejmě bylo teď v období uplynulých dvou let, když tak řeknu, nebo roku a půl. To samozřejmě Dominik Ferry, jeho extrémně úspěšný Instagramový profil s vykřičníkama, což je vlastně jako bizární vlastně úplně. Jo. Že, no. No, ale jakože je zajímavý, že to jako vlastně všichni šli sledovat ty aktuální informace jako na Instagram, dokonce jako milion lidí a kousek to šlo sledovat na Instagram, takže je to jako hustý ukazatel toho, ale pak se spousta lidí bouřilo, oprávněně si myslím, že je smutný, jestli on je hlavní zdroj informací jako pro tyhle ty lidi, protože on tam pak třeba dával jako i screenshoty článku třeba na Novinkách, jo? Což si taky myslím, že není úplně jako ideální, ale no prostě tam dal screenshot toho obrázku náhledovýho titulku a pár vět, který jsem tam vešli do screenshotu. A tohle byla jako zpráva, to byl jako post, ze kterého se třeba ostatní jako vzali informace a dál už to jako nevyhledávali, takže no. to je jako smutný, no. Ale jako já to chápu, samozřejmě jako lidi jsou pohodlní, že jo, co oni by se to jako šlo hledat dál. Takže jako, nevím, no, jakože zase jako já taky nezahrnu v mém postu několika prostě swipovacím jako celý článek samozřejmě, všechny informace. A třídím to podle sebe, co mě přijde důležitý. A nejsem stoprocentně objektivní, jo, to je taky jako důležitý říct. Mm. Ale dávám se jako pozor, si myslím, nebo jako, že jsem, snažím se být jako zodpovědná v tomhle, no. Ale nevím. Já myslím, že to je dobrá case jako pro i tebe, nebo i ostatní jako média vlastně, jak moc jednoduše jako a vlastně populisticky až skoro, jako že cílíš na ty jako nejzákladnější půdy člověka, jako no. bojí o přežití a tak, že jo, máš ten vykřičník a prostě, ty vole. Jo. No teď potom jako najednou tam začal dávat nějaký červený, že jo, to jsem myslela, že je konec světa, že to nějak přebarvil. No, to je no. Ne, červený je špatný. Jo, červený, to tam dával už nějaký jakože ultra šílený informace, aha, nevím, něco, co bylo důležitý, já už nevím, já se to nepamatuju, ale jo, no, bylo to takový, jako, že další vykřičník a teď se to všichni sdíleli na to, na Instagram, na stories a byli všichni naštvaný. No a překvapilo tě to, že třeba, že to sledovalo až tolik lidí, nebo že to takhle až zafungovalo. Mě to třeba překvapilo, jako. Nebo spíš mě překvapilo, že to začal dělat, protože si myslím, že politik by neměl fungovat jako, jakože, víš, jakože news. No, hele, jako já třeba sleduju. Nebo jako částečně ano, nějaký možná témata, který on speciálně řeší v jeho politický kariéře, no, že různý politici mají, že tady ty řeší právo a tady ty řeší, já nevím co, matky s dětma, něco. Tak tady to bych pochopil, ale že z něho se stal normálně jako obecně prostě. No, jo, osobnost, jako by, nebo prostě jako nějaká veřejně známá víc než jako politik, že jo, mě přijde. Že no, no to jo, ale že jako obecně tak jako informoval jako tu politiku a co se tam děje jako obecně prostě. Což mi přijde, že jako by politik neměl dělat vzhledem k tomu, že on tam sedí a je evidentně zaujatý, že jo, samozřejmě. No jasně, no. Jakože jo, určitě v tomhle tom to je tak jako zaujatý zrovna, když je politik, tak jakože to je takový questionable, anebo prostě mělo by to mít jako nějaký hranice. Ale určitě mi jako přijde fajn myšlenka, aby ten jako politik sdílel to, co tam jako on řeší, přibližoval to, co tam jako on dělá, nebo ona, že jo, jako víc to jako přibližoval těm lidem na sítích, protože jako to jsou ty lidi, co jako pak je budou valit, že jo. Třeba takže jako Alena Schillerová jsem teď viděl, dávala tweet, konec jedné éry, Leo Messi už nehraje za Barcelonu a bude hájit barvy francouzského PSG. Jo. To no, jsem normálně si myslel, že je troll a ona to tam fakt měla prostě. Ona je takový financí troll, prostě informuje jako o fotbalových přestupech. Jo, to je jako zajímavý, no, co oni tam jako vymyslili. To já jsem taky čuměla. Ale, no tak tohle je samozřejmě jako bizár úplně, ale to jsem chtěla říct, že sleduju vlastně jednoho, to je teda Francouz, to je myslím, ale dělá jako anglický Instagram, nebo někdo mu to překládá do angličtiny, nevím. Jmenuje se Ralph něco. Lauren.
Ralph Lauren. No, dělá prostě taky takový infografiky krátký a jeho téma třeba, který on jako tlačí v Evropském parlamentu, myslím, že v Evropském parlamentu, tak no prostě někde tam jako na půdě Evropské unie, tak tlačí téma Ujgurové a on o tom furt, jo, a on o tom furt jako informuje skrz třeba ty infoposty, skrz prostě Instagram. Co jsou Ujgurové, řekni? Jo, Ujgurové, no to je ta vlastně muslimská menšina v Číně, která je utlačovaná Čínou. Už jsme doma. Jo, a oni tam mají ty tábory, ne? Jo, nebo přesně, přesně. No, jo, prostě tam taková jako genocida menší v Číně, hezky. A on tohleto téma jako řeší, a i třeba Navalnýho řešil, když tam byl s ním ten jako hlavní soud. Viděl jsi ten film, by the way? No. Co udělal Navalný na YouTube? Jo, jo, vím, co myslíš, s Putinem. No. Jo, jo, koukala jsem, no, to je zajímavý. No a jo, a to, a tak to mi přijde právě jako hrozně skvělý, že on to jako takhle zprostředkovává a šíří, a samozřejmě jako pak jako na lidech, jestli se to jako k tomu jako taky nejdou cestou, anebo jestli mi to jedno, jestli mají prostě politika, to mě nezajímá, nazdar. Jakože ale dá se to dělat podle mě takovým jakože hezkým způsobem, no a u nás to teda, nevím, nedělal úplně ideálně způsobem Dominik, ale nějak to jako dělal, ale dělal i jiný věci. Já si myslím, že tady to je hrozně na začátku, jako. Jo, určitě, určitě, určitě. Ty jsi teď byl v Událostí komentáře. Yes. Nebo nedávno. A byla jsi tam vlastně kvůli tomu, že ty jsi napsal na nějaký text nějaký soutěži od britské ambasády, nebo co, jako. Jo. No, vlastně tam jsem se dostala díky tomu, že britská ambasáda ve vlastně jako spolupráci ještě s kanadskou a americkou ambasádou tady v Praze jako vyhlásila na Mezinárodní den žen, takže 8. března nějakou jako soutěž, kde oni jako hledali nějakou female ambassador for a day, že prostě chtěli jako nějakou ambasadorku na den a bylo zadání prostě napíš nějakou esej o klimatu. Tak jsem psala esej o klimatu, kterou jsem odevzdala 31. března, někdy jako večer, protože jsem to furt odkládala, ale nějak jako, že se mi zadařila, protože už to bylo vlastně takový jako téma, kterým jsem se trochu věnovala, třeba jsem sledovala to Earthrise na Instagramu, jo, který se tam jako věnují prostě tomu klimatu a to jsou zrovna jako lidi z UK, takže to mělo jakože k tomu docela blízko, tak jsem tam jakože napsala takovou jako esej o tom, že bychom jako měli říkat zkušenosti třeba těch lidí, kteří jsou jako tou klimatickou změnou zasažený nejvíc. A což jako bylo takový jako uchopitelný. Což ale všichni, ne? Nebo? No, tak jako nejvíc se to třeba týká jako paradoxně nejchudších lidí, že jo? Který prostě vlastně, nebo nejchudších, prostě chudších lidí, co třeba ani jako nepřispívají tolik té klimatické změně, ale žijou třeba nějakým Kiribati, kde prostě ten sea level se zvyšuje na to. No ale se ty chvíli právě přispívají, ne? Jakože to jsou právě lidi, kteří jako vůbec neřeší a házejí odpadky do řek a tak, ne? No to spíš jako, že tak jako, nebo že máš vím, že někde v Indii je to problém třeba. No 100% tak tam je nějaká Ganga, že jo, tam kde hodí jako cokoliv, nebo na nějakých místech. A nebo někde nějaký jako Tajsko, kde je pomalu zabalené každý banán. No protože jako kdo teda háže ty odpadky do těch jako oceánů, když to řeknu takhle jako. No tak jako ne, Evropani to nejsou, ne? No v Evropě jako máme docela to třeba třídění odpadu, že jo, takže tady to jako tam někde jako funguje dobře, ale no já nevím, tak jako, že největší nějaký jako znečišťovatel je samozřejmě jako Čína asi, ale tak těch oceánů, jo, tak jsou to ty jako přímořský státy, že logicky, ale často to jako odnášejí, nebo nejčastěji to odnášejí jako pak nějaký ty indigenous prostě jako lidi, kteří žijou nějaký simple life a nepřispívají tomu, třeba jako nepoužívají nějaký jako, já nevím, plastový tašky, když to teď jako hodně zjednoduším. Ale psala jsem, že právě jako třeba je fajn jakože přibližovat tyhle životy těchto lidí, protože třeba spousta jako u nás v Česku, kde teda teďko jakože bylo taky nějaká, nebo už taky jako to klima tady jako pociťujeme si, myslím, tu změnu, ale spousta lidí třeba se to jako neuvědomuje, takže bychom jako to měli přibližovat, nebo prostě o tomhle tom jsem psala. A vlastně teda se jim to líbilo a vybrali mě a byla jsem tam 14. července na den stínovat toho britského ambasadora, toho velvyslance. Nika Archera se jmenuje a bylo to jako skvělý. Byl to úplně jako den, bylo to teda zaměřený na klima, ten den, to oni říkali, že třeba
ten ambasador jako má každou jinak schůzku zaměřenou na úplně něco jiného, že fakt jako jede z ministerstva zahraničních věcí někam na nějakou jinou schůzku na druhé straně Prahy a obojí je prostě o něčem úplně jiném. Mm. A tenhle ten den byl jako zaměřený na to klima, protože ta Velká Británie v listopadu bude hostovat klimatickou konferenci, takže oni to jako hodně jako řeší, což se mi taky líbilo, popravdě, že jako oni to má jako takový jako téma už číslo jako jedna, nebo jako hodně to řeší prostě to klima. A pak vlastně jsem o tom šla říkat večer na do událostech komentář. Do události komentáře jsem o tom šla. To byl ten den stejný. Jo, to byl ten den, no, takže to bylo jako asi od 9 program do 11. No, jaký to bylo teda? Hele, skvělý, skvělý. Jakože já jsem se vlastně i hlásila původně na diplomaci, že bych to jako chtěla studovat a jít tady tím směrem. A nedostala jsem se. Nedostala jsem se, ale pak jsem během jednoho dne vlastně zvládla 3 ambasády navštívit během toho 14. Potom ještě ministerstvo zahraničních věcí a potom ještě potom mít večer mluvit do televize. A jak to konkrétně probíhalo? To jsi tam ráno nějak přijela? Jo, ráno jsem přijela, byl tam prostě nějaký jako roundtable, kde oni jako každý ráno jako mají nějakou jejich session, kde se tam jako říkají, co je novýho mezi jako UK a Českem. Mají prostě jako schůzky už od rána a pak jsem stínovala toho velvyslance, takže jsme jezdili. Jo, přesně, no, má takového pěkného Jaguara. No, s vlaječkou. Přesně, přesně. Hodně pěkné auto. A takže jsme tam jako jezdili na schůzky, pak jsme byli jako na obědě na té americké ambasádě. Ne, na kanadský. Na americký jsme byli někde večer až na nějaký jako recepci. Tam ještě jako řešit klima večer. Ale, no, vlastně jedna schůzka za druhou. Řešit klima večer. No, jo. A ale pohybujou se tam Češi v té jako? Jo, jsou tam, je tam hodně Čechů. Mm. Třeba na té britské ambasádě je to brý tak jako 50-50, že tam mají jakože zaměstnanci z Británie, ale jako Čechy. No, ale jako fakt zajímavý, no, to bylo jako ten vhled do tady tohohle jako prostředí. A trochu mě to jako zvyklalo, no, jestli bych jako tady touhletou cestou nechtěla nakonec vlastně jít, i když se mi to jako vlastně nepodařilo, ale tak zase jako... A studuješ vlastně co teda? Já studuju mezinárodní obchod na VŠE. Yes. A no, jakože teďkon z toho roku prvního nejsem úplně jako odvařena, no, protože to bylo online, že jo. Jsem jako v té škole byla 2x na zkoušku a to teda nebyly úplně nejlepší zkušenosti. ale no, jako doufám, že se to trochu jako rozjede, no, uvidíme. Ale uvidíme. No a vlastně ten... Teď ses vlastně přesunula do Prahy, tady to hodně poslouchají, jako doufám, mladí lidi, který jako... Nebo nevím, jaká je ta zkušenost člověka teď, který se přistěhuje teď v roce 2020 nebo 2021 do Prahy, teď po koroně, jako... No, jakože já jsem maturovala teda 2020, takže jako po té první vlně, takže jsem se to jako malovala, takže už jako konec dobrý v září říjnu do prostě jako na věšku do Prahy. Bude to jako krásný, budu chodit prostě tady někam na přednášky, pak se budu chodit do kavárny a budu studovat v kafedu. No, takže což je taková jako kavárna prostě na studium zaměřená. Aha. Tam, to je prostě na muzeu, to je jedno. Jo. Ale tak jsem se to jako takhle hezky jako malovala a počítala jsem s tím, že jako už dobrý, že už jako covid není. Samozřejmě jako, co jsem si myslela, že? Ale, no, takže vlastně jsem se i přestěhovala do Prahy jako s tím, že budu chodit jako do školy, což se jako nedělo, byla to online výuka. Ale furt jsem do té Prahy jezdila, což bylo fajn, že jsem měla tady tu jako příležitost, že mě jako rodiče mohli podporovat a mohla jsem jako finančně, abych jako mohla mít jako i byt v Praze a mohla mít jako změnu prostředí, aspoň jako takovouhle mezi teda Boleslaví, odkud jsem a Prahou. Takže jsem tam jako měla tu školu z pokoje z Prahy a z pokoje z Boleslavy. Ale no, jako tu Prahu jsem si v tom... Podzim, zima, to 2020-2021 jsem si jako neužila, no vůbec, to bylo takový jako ponurý období. No a teď, když se to otevřelo, tak co tě třeba nejvíc překvapilo tady v Praze, jako? Nebo jak jsi to představovala versus jak to je? Hele, jako ona Boleslav není zase tak jako daleko od Prahy, takže jsem jako už do Prahy jako jezdila častěji, ale tady je to mnohem jako živější. Mnohem živější, než co jsem jako měla zkušenosti doteď. A to je úplně jako skvělý. Spousta jako cizinců v dobrým.
protože já třeba jako v Boleslavě, tak tam máme také hodně cizinců, protože tam je Škodovka, ale tam to úplně v nejlepším není. Tam je to třeba, no tam jako třeba, když v noci vyjdeš od někať, třeba jako z nějakých 2,5 podniků, co tam jako jsou, no. Tak to je jako brutální, to jako se mi stalo několikrát, že prostě jako nějaký divný týpci tam na mě něco jako hulákali a klidně jako šli za mnou, že to bylo takový jako až strašidelný. Ale tady v Praze to je prostě, že člověk vyjde a má jako mnohem větší pravděpodobnost, že jsem, že tady jako potká i normální lidi, co od někaď jdou, že to nebudou jenom nějaký jako pracovníci z Linky, který jsou trochu sas. No. Jo, ale ne, Praha je skvělá, jakože to teďko to léto, tak to se jako moc užívám, Praha je výborná. Co děláš? No, hele, já jsem hodně jako takový kavárenský typ, takže já vymetám kavárny spíš než jako nějaký kluby, takže to se hodně užívám, no, pražský kavárenský život, taky brančíky a tak. Uh-huh. A jaký třeba kavárny máš ráda tady? Hele, asi jako nejlepší kavárna je za mě Etapa. 100%, to je to krásný úplně, ale je to docela i drahý. Ale takže to jako není na kávičku každý den, to rozhodně ne, a taky bych musela se běhnout za Žižkova tunelem na Karlín každý den, co se mi jako úplně nechce, a pak ještě zpátky to vybíhat. Ale Jiřák plný kaváren, jo, tam taky spolu. A jsou taky stejný na všechny? Jako, že... jo, třeba tam jako je to Miners, tam taky chodím jako třeba jako pracovat, že tam jako vezmu počítač. Nebo tam je pak ten Kafefin, jo, ten je taky fajn. No a pak Vinohrady, tam je to taky takový předražený, ale tady na Karolíně je to fajn, no, tady je třeba ještě SK, mám taky ráda. Mně ty kavárny jsou taky overrated trochu, jakože, že to všechno taky jako Berlín styl lehce. No samozřejmě, jako pak Berlín to je úplně jako vzor, podle mě, totálně pro tady tyhle ty jakože kavárny, ale no... Nevím, no nějak jako, že k tomu jsem se trochu jako našla. A když jsme u té etapy teda, tak já tady veřejně jako vyhlásím, skanceluju. Já jsem si tam šel koupit kafe, když byla jako korona. A takže to měli zavření, že jo, měli jenom jakoby, že jsi tam mohla vyjít a zaplatit. No, jakoby on to nebyl, no to je jedno. No prostě. A takový. Prostě objednal jsem si kafe a říkám, můžete mi tam dát cukr rovnou. A oni mi řekli, že si ho tam dám pak sám. A to je pro mě jako znamení toho, že už tam nikdy nepůjdu. Protože já jsem třeba dělal v hotelu a kdybych, jako i z pozice recepčního, kdyby mi někdo řekl, že potřebuje cukr do kafe, tak mu prostě neřeknu ne. Nebo na nic mu neřeknu ne prostě. Jo, jasně, no. Že mi tam kurva měli dát ten cukr prostě. To je celá story. Jako. Ty jo, ježiš, tak takhle, to mě mrzí. No, ale takhle malá věc jako, tak jako rozhodne o tom jako. Asi ti nechtěli šahat nějak extra do toho kafe. No, nevím. Lidi ho dělají. Jo, to je pravda. Mohli tam ten cukr dát prostě. Yes. Nevím, no. Hele, jakože já si kafe nesladím, tohle, takovýhle dobrý, jako když se ho dám takže někde. Takže já jsem ten špatný, že já jo, si takže... sladím, jasně. Takže se to můžeš sám, ne? Jasně. Příště už budu vědět, určitě, až teďka uslyšej podcast, tak ti to tam budou sladit sami od sebe. Ne, jakože takovýhle lepší kávy se jako nesladím, ale jako potom, když jsem někde nějakým, nevím, na nějakém místě, kde jako vím, že ta káva nebude úplně exkluzivní, tak to tam taky jako peru. A oni tam mají obecně problém. Já jsem teda se přiznám, že jsem tam byl i potom. Jo. Asi 2x nebo 3x. Nevzdal jsi to. A teď, když už to mají otevřený, tak já tam jdu dovnitř, objednám si kafe. Oni mi řeknou, dobrý, můžete počkat venku, my vám ho tam přineseme. Takže já čekám venku, aby oni mi ho přinesli ven, abych já následně šel znovu dovnitř a dal si tam ten cukr. A oni mě koukali jak na Magora. Je to takový nepříjemný zážitek skoro až jako. Nevím, jak to mají nastavený, no jestli jako, že to je nějaká jako jejich thing, že to jako nosej ven. A už ty kavárny mrdám, ty vole, si koupím kávovar, prostě já to mrdám, na to seru. Já to si chci taky koupit kávovar. Čekám tady 15 minut na skurvený předražený kafe, ty vole, ještě tam je nějaký issue prostě. No, no jo, no. Co jsou tak největší ty témata, který poslední dobou vlastně řešíš na tom, v obraze? Jsem v obraze. Teď hodně ten... Prague Pride, že ho se řešil LGBT. Jo, stopro, no, to jsem jako teďko řešila víc a určitě jako nechci, aby to věznělo tak jenom, že to jako řeším, když je to jako relevantní, nebo samozřejmě teď to je jako relevantní po celý rok vlastně, že jo. Ale teď jsem to řešila víc, no, kvůli tomu Prague Pride, kvůli Reclaim Pride. A to máš pocit, že
jak zásadní je to jako téma v Čechách? Je to jako velký problém nebo... No 100% jako velký problém, určitě. Jako, že jo, teďka... v Čechách je práva gayů jsou velký problém. No určitě, jako to je velký téma i pro, nebo vidíme, že teďko jako do tyhle tý diskuze tam jako přilívá oheň jako i prezident třeba, že jo? Jasně. Nebo prostě se jako vyhraňujou vůči takovýmhle, vůči tomuhle tématu, nebo naopak ho podporujou politici, protože jako vědějí, že před volbama a řešejí to třeba jako... Ale aby... jako obecně já jsem vždycky za to, že v Čechách jako je to docela v pohodě braný jako... Mm. No, jako... Že vím, že třeba jako na východ z těch státech je to divočejší. No 100% jako, že... Nebo jako myslel jsem, že to tady relativně ok pro geje a lesbiata. Já si myslím, že jakoby z nějakého našeho víc jako hetero pohledu to jako ok asi jako je, nebo to může vypadat, ale zase jako nemám odmala zkušenost, nebo odmala jsem se tady tomuhle tématu jako nevěnovala, až teď jako v posledních letech. A vidím, že to jako problém je. Myslím si, že by to mělo být jako víc komunikovaný, jak prostě mezi lidma, tak mezi politikama. Je dobře, že se tahle ta jako diskuze trošku jako hejbe. Uvidíme, jak to bude jako teď. A není to jenom jako, že to jako začíná řešit politici, není to nějaký jako trend? To, že si to téma berou politici jako... Jo, jako nebo že, já vím, že jako sňatky a registrace, jo. Tak to se nějak řešilo, ale nějak extrémně mi nepřišlo, že by se to medializovalo tehdy. No, to bylo vlastně v dubnu, tuším, bylo hlasování, kde se řešilo manželství pro všechny, protože to bylo, konečně to prošlo tím prvním čtením. Jako legit, ale oni už se teď můžou registrovat, pokud vím. Jo, registrace, jo. A teď mělo být jako manželství, nebo? Jo, sňatky prostě, no. Jasně. Normální, ale tak to... To prošlo prvním čtením, teprve v dubnu, jestli se nepletu. A nevím, no, jakože mě to přišlo v té době docela medializovaný, ale zase to, jako mluvím ze svojí nějaký jasně, možná jako jasně. Sociální bubliny. A taky jakože... A adopce už se řeší, nebo? To je jako zahrnutý v tom, že jo, nebo tak, když se najde člověk jako tu organizaci Jsme Fair, která jako o tom skvěle prostě jako píše dává dohromady informace a bojuje tady za tyhle ty práva, tak ty tam mají prostě přesně jako rozepsaný, jaký třeba práva jsou a nejsou a jako jaký tam jsou rozdíly mezi jako manželství mezi teda jako mužem a ženou, když to takhle řeknou a potom jaký tam jsou jako nevýhody toho registrovaného partnerství, který se teďkon pro ty stejné pohlavní páry. Ale registruje se auto, že jo, takže... No jasně, no. Yes. A oni tam je jako asi hodně rozdíl, ne, mezi reálným manželstvím a... Jo, samozřejmě, to jako, jo, přesně, no, to jako ten... Ta, třeba co se týká jako těch adopcí, nebo když prostě má ten jeden člověk dítě, tak ten druhý na něj jakoby nemá to právo. Stejný, no. Jako... Nemůže se osvojit, myslím, že takhle ten termín. No a jako, ne, je tam toho spousta, ale určitě... No i vlastně, jak jsi říkal, to s tím, jestli je to trend, tak mi to přijde smutný, protože by to mělo být... Já se ptám, já neříkám, že taky. Jo, ne, já nevím, ale jo, určitě se to řeší víc, což je dobře, což by mělo, právě proto si myslím, že jako dobrý dělat takovýhle jakože akce jako Pride, ale zase zároveň jako to může být pro nějaký lidi potom... jako negativní věc, nebo že si řeknou zase Pride tady, nebo jako můžou na to mít jako negativní postoj. No oni hodně mají negativní postoj k tomu, že to nějak platí město, ne? Nebo něco jako jo. Jo. To a... přispívá jako hodně Praha. No třeba, třeba teďka to Praha podporovala, že jo, kvůli tomu, kdo prostě tady jako je, ten hřib, že jo. Ten hřib. No prostě je teďka vedení Prahy to podporovala samozřejmě, což je jako skvělý za mě, ale třeba na tom Reclaim Pride, na kterém jsem byla na tom pochodu, který teda nebyl přímo pod Prague Pride, tak to bylo třeba nekomerční, že jo? To bylo úplně, tak abych jenom to řekla v rychlosti, že to nemusí být i komerční. Tohle bylo nekomerční, to bylo jenom z nějakých donýho příspěvků a z iniciativy prostě mladých lidí. Já třeba jsem za to, aby si geové mohli jako adoptovat děti. Já taky, to je skvělý. Very nice.
Very nice. No a ještě jsem viděl s tou olympiádou, že se tam řešila i ten velká kauza. Já jsem teda neviděl z olympiády ani vteřinu, takže tady budu zadebila, ale vím, že nějaká ta sportovkyně, že tam byl nějaký, že nějak, já nevím, jestli nestartovala nakonec nebo něco takového a řekla, že to byla nějak v píči v hlavě, nebo jak. Jo, byla v píči v hlavě, no. No, to bylo, jo, to mental health, to se taky snažím jako tlačit, protože sama jsem taková jako v píči v hlavě, když to mám říct, takhle jako na plnou humu. No, že jako spousta sportovců, že se jako otevírá tady tomuhle tomu tématu zase, jo, to potom jako jsou lidi, co řeknou, no, dřív se prostě běželo a vůbec jako nikdo neřešil jako tohleto, jo, že si lidi vymýšlejí teďko, jako že... Jako vymýšlej, ale to je na jednu stranu taky jako, že nevím, zavoláš do práce a řekneš, že dneska se na to necítíš, víš co, jako, že to je stejný docela, jako. Aj, víš. No jasně, ne, já to chápu, jo, já to chápu, tady ten point, no, ale... přijde mi, že je to důležitý, že to komunikují ty sportovci, protože jako asi nedokážu popravdě představit ten nápor. Jo. Já jsem asi 7 let dělala atletiku, ale tyhle ty jako závody vždycky to mě jako dokázalo tak vystresovat, že jsem s tím jako nakonec trochu sekla. Mm. Protože prostě, nevím, ale to byla jako atletika prostě, že jako jsme neměli pomalu jako ani podporu pomalu od trenéra, takže no, to bylo takový set. Ale to bylo s tou gymnastkou americkou Simone Biles. Mm. Prostě Biles se jmenuje příjmením. Jak by řekli v český televize, Bilesová. Bilesová, přesně. Bilesová. Takže tady je slečna Bilesová. No, tak tam... Nejlepší jsou ty africký, jak tam dávají to ova. U mudu ihdy angtová. Hele, to je úplně tragický. Jako, i teď, když už se nemusí to přechylovat vlastně, oni už to nějak potvrdili před nějakou dobou, tak nevím, jako proč já nevím, to asi dělají jen v atletice, nebo já nevím, ale v české televizi to říkají. Jo, říkají to ova, no, to mi taky trhá uši. No, ale každopádně jo, že to mental health teď jakože hrálo roli i teď v těchto těch olympijských hrách a já se teda taky přiznám, že jsem to nějak jako ultra nasledovala jako olympiádu samou o sebe. Koukala jsem, když tam Adam Ondra, se jmenuje, že jo, ten lezec, Adam Ondra, lezec, no prostě tak tady... Byl takový kudrnatej, no. Jo, jest, neviděl jsem, ale. No, tak na toho jsem koukala, jo. A říkala jsem si... To byl snad poprvé na olympiádě lezectví, mám pocit, ne? Hele, je to... já se nejsem jistá. Já si myslím, že řekl bych klidně, že i jo. Jo? Myslím, že jo. Já vím, že třeba skateboarding byl poprvé. Ten tam byl poprvé určitě. To mi přišlo hrozně cool. Myslím, že i to lezectví. Tam byl hrozně všichni hezký. Holky, kluci, ale ten skateboarding jako byl tak jako na hovno udělaný, pokud vím docela, protože tam postoupilo jenom, že tam mělo být mnohem víc jezdců, jako. Mm-hmm. Víš, fakt strašně málo jezdců, že to bylo úplně extrémně, extrémně jako useklý. Mm. Tak ono, že třeba kvůli tomu se Max tam nedostala tak. A... Jo. No za tři roky to snad vymakají. V Paříži, nebo v Paříži, jo? Já nevím vůbec. No, to jedno. No ale každopádně, tak jsem koukala tady na to Adama Ondru, zrovna jako se mu to tam úplně nic nezadařilo, tak jsem si říkala, no tak okej, to je kvůli tomu, že na to koukám. Ne, ale to, ale jo, k tomu mental health, že mi to taky přijde, důležitý a že je fajn, že to řeší i takhle sportovci, předtím třeba i Naomi Osaka, teniska japonská, tak to bylo zase French Open ještě, tak to tam taky hrálo roli. Mm. No, že prostě jako se vykašlala na nějaký interviews. Jo, to bylo zase trošičku jako s něčím jiným, ale že... No, že a pak vlastně jo, oni řekli, že když nepojde na rozhovor, tak nemůže pokračovat v turnaji, ne? Nebo no, oni řekli, že bude muset platit jako nějakou pokutu, když prostě jako nebude dávat ty rozhovory, že to prostě jakoby je s tím spjatý, že prostě jsi dobrá teniska, dávají rozhovory, jo. Když to jako řeknu zjednodušeně, ale pak je lívla ten French Open, myslím. Mm-hmm. Jo. No. Ale poslední věc, volby 2021. Yes. Jak to sleduješ, jako jak sleduješ to komunikaci politických stran na Twitteru, už to jako bouří, mám pocit, že čím blíž jsme před volbama, tak tím víc dělají všechny politické strany všechno pro to, abych nevolil nikoho. Jo. Jakože... Teď, jak jsi řekl úplně, že to bouří na Twitteru, tak to mně přijde, že jako to bouří mezi lidma, mezi těma jako lidma, co budou volit jednu koalici nebo druhou. Nebo zrovna mezi těma kolecema, takže už to pouří jako několik měsíců, tak to mi taky přišlo takový jako, že války úplně šílený. To jsou ty muchomůrky a ty rybky, ne? Mají na Twitteru. Jo, no. Jo, to taky, jako jsem do toho nějak extra jako nemám vhled. No to je jako, že když tam máš tu muchomůrku, jak seš jako levice, a když tam máš tu rybu, jak seš jako pravice. Jo,
Jsem si všim. Nice. Já vím, že taky mochomorky, no, že to má hodně lidí, ale to, ale no tak tyhle lidi jako úplně válčí mezi sebou, což jakože na jednu stranu jako I get it, ale je, je to hustý, no, to sledovat. No, ale jo, jako ty kampaně, to je jako, to jako mě jdou oči na vrch hlavy někde, co oni jako vymýšlejí. To je docela bizár, jako v některých případech. A jak to vidíš? Máš koho volit? Budeš volit? Mají mladí lidi koho volit? Budeš kolem toho dělat nějaký obsah? Jo, stopro. Právě s tou Terkou z nedávno podcastu z Tespov, tak chcem v září dělat jakože takový větší, větší plán na obsah, co se bude jako točit okolo voleb, abych aby jsme jako víc to, jako přiblížili to téma, ale myslím si, že stoprocentně tady nikdy, nebo není tady teďkon určitě nikdo, koho bych jako chtěla volit na 100%, že to není nikdo, se kterým bych jako si řekla, OK, tak s tebou na 100% souhlasím, to by dám svůj hlas a klidně to budu jako šířit veřejně a veřejně ti jako vyjádřím nějakou podporu, prostě to teďkon jako tam jako není. Je to škoda, ale jako bohužel asi prostě je tam to, co tam je. A asi jako už vím, koho budu volit, nebo asi určitě vím, koho budu volit, ale myslím si, že je hlavní nevolit nějaký strany, že spíš jako... No to je právě to to mě právě sere, jako že ty jdeš volit jenom kvůli tomu, abys je to smutný. Nevolil někoho. Jo, to je šílený, jako, že to mě jako taky... To je, kdyby šla na koncert někoho, koho jako nemusíš, jo. Proto abys nešla na koncert někoho, koho nemusíš. Jo, je to set, mě to taky štve, jo, ale jsou tam třeba potom lidi, kteří budou stát za podporu třeba kroužkováním. To třeba budeme chtít komunikovat, že třeba tenhle ten člověk má fajn názory, není zase tak jakože vidět. Vy budete přímo jako dávat jako no, doporučení. Asi, no doporučení, jako to zase jako nechceme jako tak ovlivňovat, ale určitě budeme vypichovat nějaký fajn témata, který by stály za podporu do dalších jako let, aby tam jako byly v tom, třeba v té poslanecké sněmovně. V rámci toho, co ty... Jo, přesně, ale zase tak chci jakože v tom být tak opatrná, ale zase jako by na rovinu se nebojím říct, že nejsem prostě pro podporu tady jako té největší strany, kterou tady máme a pak nějakých stran, které jsou trošku extremistický. No, takže budu jako spíš komunikovat třeba ty dvě koalice, no, který myslím, že prostě je to jako smutný, ale asi tady jako teďka moc extra na výběr nemáme, no, jinak. No a co se týče toho Twitteru, to je ještě poslední věc, co si říct, že ty politici si vůbec neuvědomují, jako, že třeba já jsem měl na Twitteru nějaký týpek dal fotku, kde jsem já v roce 2007 a mám tam nějaké outfit jedno. A já jsem to retweetl jako, že léta paní 2007 prostě. A někdo tam napsal, že tam vypadáme jako koště nebo něco a že pak se nemají lidi divit, že se lidi oblíkají jako, no úplně něco mimo, jako, že a prostě likel to někdo prostě z ODS, víš to. Že si úplně neuvědomuje, jako, ne, že... Ne, vůbec. Mně jako, přijde, že jako lidi neumějí vůbec s těma sítěma. No. Nebo o politice neumějí s těma sítěma. No, to je jako Dominik tady něco jako vyfiknul, nějaký milion, jo. Ale jinak to je prostě, když si vezmeš, jak oni ty politici komunikují tady na těch sítích, to je, jak kdyby prostě po sobě šli klackama. Jo, kdyby prostě se mlátili po sobě klackama, ale prostě v Americe, když se podíváš, nebo jako, o, to je jako Amerika, ale, jako, ale jo, když se podíváš jako v tom US, tak to je jak kdyby už po sobě šli jako fakt zbraněma. Asi. Nebo prostě, že to tady neumějí lidi, no, ale jako za pár let tam třeba jako budem, nebo budem někde na nějaký jako z cestě, aby to uměli líp, ale zatím tam nejsme a zatím to vypadá jako taková shit show. Jo, no. Takže my samozřejmě nekončíme, pokračujeme na herohero.co/ Ladislav Sina, je výživný bonus a já ti děkuji, že jsi dorazila. Určitě sledujte, jsem v obraze na Instagramu. Já děkuji za pozvání. Děkuji a měj se hezky. Taky. Čau. Popravdě už jsem slyšela něco málo jako předtím. Jasně, no. Pár jako věcí, že trošičku Dominik arrogantnější, než se prezentuje na Instagramu. To pak jako bych chtěla vidět, jak by jako lidi reagovali, kdyby šlo jako o jejich třeba dcery. Hmm. Jako většina lidí v Čechách si uvědomuje, že znásilnit a zabít holku je špatný. Ale, to doufám. Ale překvapuje mě, kolik lidí jako... To normalizuje tamto. Jim přijde normální, že prostě, když jde holka na ulici, tak na ní pískneš, nebo prostě...
No. Že jí řekne, že má dobrou prdel nebo něco takového. Jo, to je, že... hele, jako prostě mně přijde, že to, oni se to předává jako lidi z generace na generaci, kterým tohle to přijde jako normální. No, hele, jakože spousta lidí je jako hrozně naštvaných, že jim jako někdo bere práva na to dělat takovéhle zvuky a plácat jako holky po prdele, když se jim jako líbí prdel holky. A Borec se mě tam ptal v tom spolku, že co bych třeba jako mohla zorganizovat jo, v příští rok, jako za nějaký akce nebo takhle. Tak jsem řekla, že v té době se hodně řešil ten Ferry, že třeba něco jako o konsentu, zorganizovat nějakou přednášku nebo tak něco, nebo jakože něco s feminismem, něco tady tohleto, jakože cestou related. Tak Borec se na mě podíval a že jako feminismus, že tohle jako úplně nemá rád. Být jako příkladem, no, v něčem, jakože být slyšet. I když jako to se, jako řekne se to, no. Tohle jako, je to, no, je to komplikovaný tohle, ale těší mě už jenom jako to, že se na to ptáš, že, nebo že se, Honza, že jo? Jo, jít příkladem, jako se mi taky zdá jako dobrá odpověď.